Vítám vás, milosti. Laudetur Jesus Christus. Dovolte, milosti, abych vám představil tohoto muže. Inženýr Marek, majitel toho nešťastného sklepa v Břevnově. Je mi obzvláštním potěšením. Pane prezidente. Poslouchám, vaše eminence. Přicházím k vám ve velmi delikátní záležitosti. Jednali jsme o té nemilé příhodě v konzistoři. Jeho eminence, náš arcipastýř, je nakloněn to vyřídit ve vší tichosti. Nenápadně. Mám na mysli tu nepříjemnost se zázraky. Promiňte, nechci se dotýkat citu tady pana majitele. Prosím, jen mluvte. Tedy zkrátka celý ten skandál. Jeho eminence se vyjádřila, že z hlediska rozumu a víry nic není více pohoršující než ono bezbožné a přímo rouhavé porušování přírodních zákonů. Přírodní zákony přenechte laskavě nám. My se také nechytáme vašich dogmat. To je právě kardinální chyba, pane. Věda bez dogmat je jenom snůška pochybností. Horší je, že vaše absolutno se příčí církevním zákonům. Odporuje nauce o svátostech, nešetří církevní tradice, hrubě porušuje nauku o trojici, nedbá apoštolské posloupnosti kléru, nepodléhá ani církevnímu exorcismu a tak dále. Zkrátka, chová se způsobem, jaký musíme co nejpřísněji zamítnout. Zatím se chová docela zdrženlivě a smířlivě. Zatím nevíme však, jak se bude chovat příště. Pane prezidente, vám jde o to, aby nevzniklo pohoršení. Nám také. Vy, jakožto praktický muž, byste ho chtěl nenápadně zlikvidovat. My, jako sluhové a zástupcové boží, rovněž. My nemůžeme připustit vznik nějakého nového boha, nebo dokonce nového náboženství. Chvála Bohu. Já jsem věděl, že se dohodneme. Výborně, jen se dohodnout. Ctihodná konzistoř se usnesla, že s ohledem na církevní zájmy by se případně uvolila převzít patronaci nad tím vaším absolutnem. Pokusila by se je uvést do souladu s katolickou věroukou. Prohlásila by popisné číslo 1651 v Břevnově za místo zázračné a poutní. Počkejte, tam přece bydlím. Dovolte, za místo zázračné a poutní, ovšem s jistými podmínkami. První podmínkou je, aby se v řečeném popisném čísle omezila výroba na nejmenší míru. Aby se tam produkovalo jen jakési slabé, hodně zředěné absolutno, které by se projevovalo méně neskrotně a jen sporadicky. Asi jako v Lourdech. Jinak nemůžeme převzít ručení. Dobrá, a dál? Dále. Aby se vyrábělo jenom z uhlí vykopaného v malých Svatoňovicích. Jak račte vědět, je to zázračné mariánské místo, takže snad s pomocí tamního uhlí zřídíme v čísle popisném 1651 v Břevnově stánek mariánského kultu. Ale... Beze všeho. Ale... Beze všeho. Ještě něco? Za třetí se zavážete, že se nikdy na žádném jiném místě absolutno vyrábět nebude. A co naše karburátory? Vaše karburátory nebudou nikdy uvedeny v činnost, kromě jediného, Břevnovského, který bude majetkem církve svaté a ona bude jeho výlučným provozovatelem. Nesmysl, karburátory se vyrábět budou. Ne. Do tří nedělí bude smontováno 10. Ne. V prvním pololetí 1200. Ne. Do jednoho roku 20 000. To je zcela reálný odhad. A já vám pravím, že do jednoho roku nebude pracovat žádný karburátor. A proč? Protože věřící, ani nevěřící lidstvo nemůže potřebovat skutečného a činného boha. Nemůže, pánové. To je vyloučeno. A já vám říkám, že karburátory budou. Teď jsem pro ně já sám.
je právě proto, že vy je nechcete. Vám navzdory biskupská milosti, navzdory všem pověrám. Uvidíme. Pánové se přesvědčí, že ctihodná konzistoř měla pravdu. Do roka sami zastavíte výrobu absolutna. Ale ty škody, co to předtím nadělá? Nemyslete si, pánové, že církev zavádí Boha na svět. Církev ho jenom váže a reguluje. A vy, páni nevěrci, vy ho rozpoutáte jako povodeň. Lodice Petrova přečká i tuto novou potopu. Jako archa Noémova se přeplaví přes záplavu absolutna. Ale vaše moderní společnost si to odnese. A dále mohu správní radu informovat, že včera byla odevzdána do provozu jedna budova nového továrního komplexu ve Vysočanech. V nejbližších dnech bude zahájena sériová výroba karburátorů. Pro začátek 18 kusů denně. V dubnu počítáme už z 65 kusy, koncem července 200 kusů denně. Položili jsme 15 kilometrů vlastních kolejí, hlavně pro dovoz uhlí. Cože? 12 parních kotlů se právě montuje. Přikročili jsme ke stavbě dělnické čtvrtky. 12 parních kotlů? Ano, zatím 12. To je zvláštní. Co je zvláštního na 12 kotlech pro tak velký tovární komplex? No jo, proč ne pro tak veliký komplex? A nač těch 15 kilometrů kolejí? Na dovoz uhlí a surovin. Počítáme s denní spotřebou 8 vagónů uhlí, až budeme v plném běhu. Nevím, co pan doktor Hubka namítá proti dovozu uhlí, pánové. Namítám, že celá věc je krajně podezřelá. Pan prezident Bondy nás přinutil postavit továrnu na karburátory, ujistil nás, že karburátor je jediný pohon budoucnosti. Karburátor prý může vyvinout tisíce koňských sil z jedné putinky uhlí. A teď nám povídá něco o 12 parních kotlech a o vagónech uhlí. Řekněte mi, prosím vás, pánové, proč tedy nemůže ona putinka uhlí pohánět naši továrnu? Proč stavíme parní kotle, když můžeme mít atomové motory? Nebo snad pan prezident nemá dostatek důvěry k těm svým karburátorům? No, on nám to, pan prezident, vysvětlí. Pro mne je jediné vysvětlení, že celý karburátor je pustý švindl, končím, pánové. No jo, to se vysvětlí, pánové. Pan doktor Hubka má jistě, tedy... Právě vzhledem k tomu, co nám sdělil. Že... Karburátor není švindl, pánové. Dobrozdání našich inženýrů je vám ostatně dostatečně známo. Pan centrální ředitel Koťátko nám teď předloží doklady, jak se osvědčili zkušební karburátory. Prosím, tedy pánové, jak známo, bylo zkonstruováno 10 zkušebních karburátorů. Karburátor číslo 1 uvádí v pohyb výtlačnou pumpu na Sázavě, bez poruchy. Číslo 2, bagr ME28 na Horní Vltavě, nedaleko Štěchovic, pracuje výtečně. Číslo 3, v pokusné laboratoři brněnské techniky. Číslo 4, moment, aha, poškozeno při dopravě. Číslo 5, osvětluje Hradec Králové. Číslo 6, pohání mlýn ve Slaném. Číslo 7, instalováno pro ústřední vytápění domovních bloků zde přítomného pana továrníka Macháta na Novém Městě. Čili pan Machát nás může informovat, jak si hned z první ruky, pane Macháte? Prosím, ptáme se vás, co dělá vaše nové ústřední topení? Cože, jaké topení? Ve vašem novém bloku. V jakém bloku? Ve vašich nových domech. V mých domech? Já žádné nemám. No, v loni jste přece stavěl. Já, no máte pravdu, já jsem stavěl, ale víte... Já jsem ty domy daroval. Víte, rozdal jsem je. Komu Macháte? No chudým lidem. Nastěhoval jsem tam chudé lidi. Já jsem totiž nabil takového přesvědčení a... Zkrátka chudým lidem, rozumíte? A proč Macháte? Já...
Já jsem jaksi musel, tak to nám nepřišlo. Musíme být svatí, víte. A vaše rodina? V tom jsme všichni zajedno. Ti chudí lidé jsou tak svatí, jsou mezi nimi nemocní. Má dcera jim oddaně slouží, víte? Vaše dcera, pane továrníku? Cože? Ellen? Ta moderní dáma? Pane Macháte, chtěl jsem jenom vědět, jak u vás topí ten nový karburátor. Ach, výborně. Ve všech těch domovech je tak krásně teplo, jako by se tam topilo nekonečnou láskou. Víte, kdo tam vstoupí, je naraz jiným člověkem. Je tam jako v ráji. Žijeme jako v nebi, my všichni. Tak přijďte mezi nás. Vidíte, pánové, že karburátory pracují tak, jak jsem vám slíbil. Moment. Prosím, abyste od dalších otázek upustili. Ne. My chceme vědět, proč tedy nezařizujete novou továrnu na karburátorový pohon. Proč my máme topit drahým uhlím, když pro jiné zavádíme atomovou energii? Hodlá nám pan prezident Bondy sdělit své důvody? Nehodlá. My budeme topit uhlím. Z příčin mě známých se karburátorový pohon pro naši výrobu nehodí. Důvody? Dost, pánové. Považuji celou věc za otázku důvěry ke mně. Kdybyste věděl, jak je člověku krásně ve stavu svatosti. Pane Macha, upřímně vám radím, pánové. Milý. Rozdejte hodný, všechno, co máte. No, jo, no, ne, buďte chudí a svatí. Ale zbavte se mamonu a vzývejte jediného Boha. Já víte co? Pošlete mě jeden ten karburátor pro mé ústřední topení. Pánové, já to zkusím. Všichni jsme bratři před Bohem. Pánové, odevzdejme továrnu chudým. Činím návrh, abychom přeměnili závody MEAS na náboženskou obec pokorných srdcí. Okamžik. Bude jádrem, ze kterého vyroste strom Boží, víte, království Boží na zemi. Já se hlásím o slovo. Vidíte, pane Bondy, já jsem při vás. No tak půjčte mi jeden karburátor, pane Bondy. Sám Bůh se vstupuje na zem, slyšte jeho vzkaz. Buďte svatí a prostí, otevřte svá srdce nekonečnosti. Buďte ve své lásce absolutní. Pánové, domnívám se, že bychom měli společně znovu zvážit otázku efektivnosti výroby karburátorů. Jejich přínos je v mnoha ohledech problematický, jak je vidět. Jo, problematický. Problematický. Tak dobrá, pánové. Není-li vám továrna na karburátory po chuti, převezmu ji do vlastní režie. Všechny dosavadní výlohy s vámi ovšem vyúčtuji na halíř. Tak to ne to. A samozřejmě se vzdám svého úřadu. Ale pane Bondy, to byste nám přece neudělal. To protestuji. Pánové, my všichni protestujeme. Byli bychom blázni, kdybychom se vzdali tak výnosného odvětví. Nepochybuji, že mluvím jménem celé správní rady. A co vaše dojemná starost o efektivnost a přínos výroby karburátorů, pane doktore? Prohlašuji. Karburátory jsou velmi znamenitý artikl. Přece o tom nelze pochybovat. Takže si rozumíme, pánové. Co se týče karburátorů, zaručuji vám 150% dividendu. Tím bych naši debatu ukončil. A zde přítomnému kolegovi Machátovi doporučuji dlouhodobou zdravotní dovolenou. Proč? Nikdy v životě jsem se necítil tak šťastný, tak zdravý, tak činorodý. Pánové, předkládám návrh, aby každý z členů správní rady dostal jeden karburátor do osobního užívání, aby se sám přesvědčil o jeho výhodách. Výborně, výborně. Co